Kdybychom se ještě mrkli na problematiku technologie. O čem teda technologie je? Podstatou je to, že technologie není hmotný statek. To znamená, že hmotný statek je třeba stroj. Na stroj si můžu klidně šáhnout a bez problému. No jenže technologie to hmotný statek není. Na technologii si prostě šáhnout nemůžu. Technologie je nějaká nová myšlenka nebo třeba originální nápad. Konkrétně to může být třeba nový výrobní postup. Vemte si, máme tady dvě situace. Dejme tomu, že vyrábíme proutěný košíky. Nejdřív tady máme člověka, ten tady má nějaký to proutí, no ale musí tenhle košík, ten proutěný, vyrábět ručně. To znamená, že mu to asi dlouho trvá. To znamená, za určitý čas vyrobí jenom jeden košík. No ale potom může nastat určitý technologický pokrok, to znamená, zavede se určitý nový postup v té výrobě, to znamená, to je právě ta technologie, že už to nebude muset dělat ručně, ale dá se mu místo toho stroj. To znamená, on to v podstatě nějak obsluhuje ten stroj a ten stroj vyrábí ty jednotlivé košíky. No to znamená, že za stejný období ten člověk prostě vyprodukuje více těch košíků, více té produkce. Jo, v našem případě jsou to teda ty proutěné košíky. To znamená, že protože už přešel z ruční výroby na nějakou automatickou výrobu, kde to za něj víceméně dělá stroj a on ten stroj jenom obsluhuje, tak se prostě zvedl počet vyráběných košíků, zvedla se produkce. Podstatou je to, že samotná technologie může ovlivňovat jak práci, nebo zvyšovat tu efektivitu, tu produktivitu. Jak u práce, tak u půdy, tak i kapitálu. To znamená, když říkáme, že to zvyšuje produktivitu, tak to je právě to, že se toho vyrobí víc. Jo? Takže máme technologii a ta technologie prostě může působit na zvýšení produktivity jak u práce, u půdy, tak i kapitálu. Znamená u všech těch našich výrobních faktorů. Někdy se říká, že technologie je v podstatě takový, dalo by se říct, čtvrtý výrobní faktor, a někdy se také říká, že technologie je určitá podoba kapitálu. Jo, ale to víceméně nejde podstatný. Pro nás je důležité to, že technologie prostě může působit na všechny tyhle tři výrobní faktory, na práci, půdu a kapitál. Na práci může právě působit třeba tím, že máme nějaký starý pracovní postup a teď přijde nějaká ta nová myšlenka, že jo, někdo přijde s nějakým novým nápadem a udělá se nový pracovní postup, který třeba bude rychlejší, efektivnější. To je technologie. Potom taky u půdy, představte si, že půdu prostě nějaký pozemek obděláváte ručně, no a teď si najednou si koupíte kombajn. Jo, tak zase je to technologie, je to nová myšlenka, zase bude lepší produktivita, více toho vyprodukuje na té půdě. Potom taky kapitál, jo, zase nějakou činnost jste prostě dělali ručně, no a teď máte stroj, máte ten kapitál, jo. No a když máte stroj, tak zase toho vyprodukujete víc. Jo, to znamená, že to takhle prostě může působit jak na práci, na půdu, i na kapitál. Dneska se právě říká to, že pokud někdo chce být podnikatelsky úspěšný, tak je právě strašně důležitá ta technologie. Což je víceméně pravda, že dneska jsme v době internetu a dalších vymožeností, dneska hlavně v té oblasti IT a tak podobně, která se strašně rychle rozvíjí a víceméně ta technologie dneska táhne řadu těch ekonomik. No a to znamená, že pokud chcete být úspěšný v podnikání, tak prostě ta technologie, nějaké ty nové nápady, nové myšlenky, dělat prostě věci jinak než ostatní, dělat je jinak než konkurence, to je prostě i právě skryto pod tím pojmem technologie. Jo, možná všichni víme, jo, třeba typický příklad Steve Jobs, jo, který vlastně dělal pro Apple, už tedy zemřel v roce 2011, ale prostě to byl, jo, v podstatě velice inovativní člověk, ale hlavně to byl velice dobrý obchodník, jo, prostě dělal ty obchody, i ty jeho prezentace prostě byly úplně něco jiného, jo, než dělala konkurence a proto prostě ta firma Apple, pro kterou pracoval, nebo kterou v podstatě vedl, tak si právě vedla strašně dobře, respektive ještě i po jeho smrti si pochopitelně i tahle firma stále dobře vede, protože je prostě firma Apple založená na technologiích a tady můžeme vidět jejich logo. Jo, to znamená, technologie je opravdu velice v současné době prostě důležitá, ty nové nápady, nové myšlenky.